Vážení občané, před chvilinkou nám skončil své hezké vystoupení soubor písní a tanců Stražišťan z Pacova. Jménem pořadatelů jim děkujem za hezké zpestření dnešního odpoledne a dovolte mi, abych ještě připomenul, že zakladatelem tohoto souboru je pan František Zajíc, který má zároveň na starosti hudební výchovu a hudební zpracování celého souboru. Choreografem tohoto souboru je pan Jiří Taxa a umělecký vedoucí pan Ludvík Tomán. A již se nám zde připravuje country kapela Rybí výkřik. Uvedená kapela, vážení přátelé, hraje velmi krátce ve složení basa Vláďa Můrek, kytara Martin Hruška, kytara Mirek Šafařík, mandolínu Jirka Vlk. Další členové tohoto souboru přišli ke kapele předloni teprve, a sice jedná se o pana Jana Kamíra a Pavla Štambacha. Kapela hraje velmi krátce, ale přesto již má za sebou řadu vystoupení. Vystupuje zejména na Pelhřimovsku, na různých setkání, ve Stráži, ve Strměchách a dalších místech i kraje.
žert, co zase mlí vlík, kohle za zvilícem jak čert. Místo jako kočka, já utíkám jak slon. Takže za chvíli mě veze policejní Anton. Zpívám tohle Folsom Blues. A pravdu měla máma, raděla, nechoď s tou hlutou. A taky mi říkala, ale hraj se s tou vysokou. Když se válčil s jihem a zem jde do války, na polích místo pavlny teď rostou bodláky. Ve stínu u silnice vidím z jihu vojáky, jak se tu málej trávě a louskaj boráky. Skončí a jestli budem žít, svý milenky a ženy pak půjdem políbit. A až se zeptaj, hrdino, co jsi dělal za války? No flákal jsem se skvérem a louskal buráky. Vážení přátelé, zasloužilý potlesk pro skupinu Rybí výkřik. Já když jsem z kraje s nima domlouval některé věci, které jsem vám chtěl povědět o jejich skupině, tak jsem se především zeptal na to, proč se jmenují Rybí výkřik. A načež oni mi odpověděli, jak se to stává prostě při ohýnku, padly slova Rybí výkřik. No, nikdo jsme s tím nesouhlasil, ale za 14 dní jsme se sešli znova a zjistili jsme vlastně, že bychom se tak mohli jmenovat. Takže skupina Rybí výkřik. Děkujeme jim za zpestření tohoto dnešního odpoledne.